Právě se nacházíme na střeše školky ulice Komenského. Mám ohromnou radost, že tato rekonstrukce a oprava střechy se stihla udělat v termínu. Žádné velké problémy se tu nevyskytly, krom standardních záležitostí, protože přeci jenom jsme rekonstruovali v průběhu prázdnin. Dneska je poslední kontrolní den před finálním předáním. Kolem mě můžete vidět finální vrstvu pod extenzivní zelenou střechou netřesky, která působí jako filtrační a vůbec vrstva, která bude zadržovat vodu. Požádali jsme Ministerstvo životního prostředí o dotaci právě na zelenou střechu. Firma Kalaha, která střechu opravovala, si myslím odvedla skvělou práci. Už se těším na finální ozelenění, až uvidíme, až převezmeme. Nicméně, myslím, že tato akce se zdařila.